Asi všem nejvíc zabrat, tak jsem si myslel, že nejmí. Má jsem se víc lávky než kajaku a já koukám, že kajak to asi odnes nejvíc. Kdo dojel vyhrál? Kdo dojel vyhrál. Takže na 3. místě na kajaku se umístili já se ženou. Takže Zdenička, kdo mám Zdeničku? Za tebou. No vyhrála Pojď, jsme byli 3. na kajaku. Pojď, paní mámo. Dívejte, jste mi to umí zatočit. Děkuju. Na bednu, počkej, potom na to. Děkuju. Pojď na bednu. Tak se vyjádřit dál. Ne, třetí. Na kajaku, ať se mi to zdá být nějaké podezřelé, skončil na 3. místě Tomáš Barták a jeho přítelkyně. Na druhým, se na třetí. Se omlouvám, na druhým. Já musím být mi druhý. Ty jsi to chtěl vyměnit. No a na krásné 1. místě na kajaku, tady v těch kanálech mám nějaký bordel, No řekni to. se umístil Vondrka Michal a Senovárová Marčí. Děkujeme vám moc krát. Takže bych poprosil závod na kajaku jakožto nejvíc mokrou soutěž za dneska uzavřenou. Všem soutěžím děkuji a příští rok zase na své. Tak vlastně ono se dalo vynechat, když celou dobu nechtěla. Čili druhý, to první. Tak, přechod přes lávku. Na 3. místě Císařův pekař, pekařův císař a Tereska. Udělej z masakos! Krásná bronzová medaile. Na 2. místě přes lávku se krásně probojovali účastníci zájezdu Vašich Beránek a Míša. Děkujeme, Páťka. Ale to jsme výborný. Na 1. místě, čili to totálně trapný teda, se rozhodíme. Jsem já. Vondrka Michal, Senovárová Míša. Mají už třetí. Koukám, že... No, trénink je trénink. Michalo, víš, že... Tu běhal tvej představku. Jenom se připravte, že příští rok ta lávka bude těžší, bude jenom na gumách, jo? Lávka nebude už, jo? A uzavřená. Takže děkujeme za účast na lávce. Pro ostatní příznivce tady doufám, že příští rok se to sejde zase znova. Tady máte medaili, no super. Dostali jsme se na kůry a na chudák
Se nám na krásném. Kůry, na třetím místě se umístily dvě dvojice. Mezi jedněma dvojicema jsem já s mojí ženou. Jak se jmenuje tvoje žena? Ty podali mojí ženou a Druhá dvojice je Máchal s Tereskou. Ale moment. Ale pokud si přečtete propozici, zůstane závodník na stejném místě jako ten druhý. Sčítá se věk obou dvou dohromady a kdo má vyšší vyhrává. Takže já si myslím, já nevím, Tereska nevypadá na 40, Máchla na 50, takže já si myslím, že na třetím místě je to bohužel, je to opravdu v těch propozicích, jo. Já bych strašně rád něco pro to udělal, jo, ale tak si to tam přečtěte. Takže bohužel na třetím místě jsme se umístili já se ženou. a jak se jmenuje vlastně tvoje žena? Moje Zdenička. Taky medaily. Já chci taky medaily. Medaily. Tak, na druhém místě na chudách. Dneska moc než tak to. Se umístili. No. David Schneider a Zdenka. Marta, Tomáš a jeho přítelkyně. Já jsem to to Vondrka. Konečky má. Na prvním místě na chudách se umístili Václav Trapl a jeho žena. Irena, ne? Irena s ním šla chudý. Skoro žena, no, nebo Milenka, nebo jak se to říká. Milenka, ne, to je kamarádka. Protestuju jako. To je kamarádka, Milenka, jsem se splet, přesně ještě nic neměl. Do dneška jsi nic neměl, to udělají. Ne, ještě dneska jde. Ještě dneska jsem nic neměl. Ještě tak. Takže my děkujeme Chůze na chudách, všem výhercům děkujeme a přecházíme na další disciplínu. Dostáváme se ke slalomu. Slalom na kole, na minišole před slalomem. Na třetím místě se umístili dvojice. Je tady někde vidět je? Trosečík s trosečnicí. Veďa Procházka a To, aby se nevylil. Děkujeme. Na druhém místě ve slalomu se nám umístil nějaký pan Žlábek a žáka paní Londrková. Martin Žitkou. Začná to nás zatím. Ale máme medaile pro No. Kde máme foťák? První medaile pro zúčastněné, statečné, já bych řekl i nejzdálenější tady od toho místa, se umístil náš malý Martin se svojí přítelkyní. Martine, ty jsi měl 7 let.
Jsi stejně vyšší než třetí. Já jsem ještě větší než ten třetí. Takže děkujeme za slalom, my plujeme příští roku, na kole vychytáme mouchy, bude to ještě složitější než letos. Takže děkujeme všem na kole. Já chci taky. Složíme to doma, jo? Kalímek, Složíme to doma. teď se ukáže. Ježišmarja, já nevím, kde ho Betina sebral. Teď se ukáže. Já nevím. Já bych poprosil na majský bod. Nech mi ho tady, ať Já vím, že vás to těší, ale doma to správně. jdeme pokračovat. Já mám... Tak. Ne, to nedělali. Já když budu tebe stát, tak tě bráně.